Strana 62, cvičení 2, přečteme si zadání. Zapište římskými číslicemi, jak se do toho pustíme. 7, to je 5 a 2. 27, takže nejdříve desítky, to jsou dvě desítky. A 7, 5 a 2. 8, to je 5 a 3, 5 a 1, 2. 3, 38 desítky, to jsou 3 desítky, a 85 a 3. Čtyřka, to je jedna před pěti, před pětkou, 94, to je 90, 90, to je desítka před stovkou, a čtyřka je jedna před pětkou. Šest, pět a jedna, osmdesát šest, takže to je padesát a tři desítky, šedesát, sedmdesát, osmdesát, šest, to je pět a jedna. Tak to, co jsem tady udělal, to si zkontroluju všechno si to zkontroluju. Mám to dobře. Tak a jdeme na druhou část cvičení, kterou zkusíte vy udělat. Přerušíte si video. No a za chvíli si to vyřešíme společně. Tak máme bez dva. Tři. Tak to jsou tři jíčka, tři jedničky. 53, 50, 50 je L a 3, jednička to je jasné, 41, takže to je desítka před padesátkou a jednička, 2, 12, no to je jednoduché, 10 a 2, 5, 60, 50 a 10 a 5 k tomu. Máte to taky tak, pro jistotu se podíváme ještě tady. Máme to taky tak. Co jsme si procvičili? Zapisování pomocí římských číslic.